Tak papáme, Pepičku, papáme. Papáme. Papáme, jo. Se to rozpustilo. No to nevadí. To nevadí. Ne. To nevadí, to rozpustilo. Ona je chudá, ta Maruška. Proč je taková... Dneska tam byl Pilář s tou Janou Zapletalovou. Já říkám, co je, Pilář? Ona je prý Lenka nemocná, říkám, z tebe. Ne, já říkám, no jo. No. A ona má kaše, motali si nohy. Tak si dá slivovičku, ne? Ne. Bože. Dneska měli hranolky. Ježi na takovou hromadu, ty vole. Já říkám, ta pak bude jí blbě. Pak jí bude blbě. Jsem se díval na ten WhatsApp. No. A tam není, na tom černém to, tam není kamera. Kde? Na tom WhatsAppu. Musí tam být. Já jí tam mám kameru. Já ji tam mám, tam nemusí být černá kamera. Já si to předuju.